Rozumím. No, takže my si otevřeme mechanický kohout, přípust k motorům z nádrží, který je umístěný nad každým motorem. Tohle už je přímo na výkonném elementu na regulátoru paliva, to budeme otvírat až při spouštění. A, takže my jak to teďka máme, tak tam máme jednu chybu. Tady se neobjevil žádný tlak paliva, my se tam objevuje tlak paliva jakoby samospádem. To je špatně, když otevřu tyhle kohouty. Jo? Samospádem je, ale vlastně není indikovaný. Není indikovaný. Není ani teď, no už mám 36. Čili my musíme vyvodit tlak pomocnou pumpou. Uh-huh. Motor je schopný pracovat tím, že samospádem to teče. Proto je tady indikace fuel pressure, booster pump na přechodu křídlo trub, který saje a tlačí k filtru, k čerpadlu, jasně, přes pochopitelně fuel flow, průtokoměr do samotné regulace a do motoru. Uh-huh. Zbytkový nepoužitý za filtrem se vrací do nádrže zpátky. Jasně. Čili já, když budu chtět odstranit tady ten tlak, na trojnásobném ukazateli mě ukazuje samotné čerpadlo motoru po tom tlak, jo? V kilopondech. Tady je jenom 0,3, vlastně 0,2 kilopondu od té pomocné pumpy. A já když si ji zapnu, okamžitě kontrolka mě zasne, protože mám vybozen. Teď mám dodávku, jsme zahlcení, nespotřebovávám, tak běží zpátky přes potrubí do nádrže. A pokud neotevřu, tak i spouštění by nemělo efekt. Čili já zmáčknu pak start. Pochopitelně si můžu ještě otestovat, když otevřete okno, okruh svíček. Bude to pěkně slyšet. Jestli je správná kadence. Je kontrola taky požárního systému. Motor má tři okruhy, takže vysílače požáru. Všechny tři sekce mám přeskoušené. No a abych mohl taky odpinknout požár, tak musím zmáčknout tu okruh pyropatreon. Každé hrdilko má dvě pyropatreony. Jedna flaška je pro svůj motor. Pokud použiju sekundární, tak pyropatreonou otevřu flašku z druhého motoru a pouštím to na ten hořící, pokud to nestačí. Jo. To mám tady tu sekci, to jsou světýlka, ty stejně natáčíme. Tady se jedná teď o spouštění, že? Ano. Takže my můžeme třeba levý. Zhodnotíme, přetočíme a hned pravý. Kdybychom měli dělat něco jiného. Dobře. Takže, já si to zapnu, to, co potřebuji, víceméně mám. Dám to pomocné čerpadlo. Tlak mě běží, jsem v praporu. Zmáčknu, otevřu stop kohout. Po 4-5 vteřinách teplota plus tlak oleje bude vyjíždět. Zaparkované máme. Start. Otvírám regulátor paliva, pouštím palivo. Svíčky. Zapálení, teplota je vidět, dole trojnásobný ukazatel. Generátor mě vyjíždí do neregulovaných 63% otáče generátoru. Mám tlak paliva zatím malý, co by muselo být, aby byl větší. Ano, maximální otáčka. Maximální otáčka, takže otáčka má se ovlivňuje i tlak paliva. Ne, chci mám tlak paliva. Tlak oleje, záleží jestli je studený nebo teplota. Připojím si zdroj, stejnosměrný, protože budeme pak nahazovat. Když to zopakujem, kropící moment, teplota ustálená, volnoběh generátoru, vrtule, poloze prapor, otáčky. Tlak paliva, teplota oleje, teda tlak oleje, teplota oleje. Hydraulické čerpadlo s náhonem na motoru doplnilo maximální tlak. Takže teďka rozpraporuju, otáčky vyběhnou na 950-980 otáček vrtule. Změním úhel toho listu. Regulátor mě přešel do šoupy a pouští olej na jemný úhel. Low pitch. Generátor pořád volnoběh. Žádná buňka nesvítí, žádný problém není. Takže je to pořád.
750 A pro stánku, takže potřebuje větší otáčky. Tak, dostáváme zváčku pravý, otevřu palivo. Otvírám palivo, minimální tlak palivo. Stačí na těch 80% kromě momentu a ty jako tu bezpečnou mez. Dobrý. Jo. Čili udělám první levý motor a pak zase pravý 80% generátor. Mm-hmm. Zaparkované máme, takže já plynule pojedu k 80. Čili krouťáku jeden, teplota se zvedne pochopitelně. 80% krouťáku. No. Čili generátor podle toho taky vyběhne. Otáčky vrtule porostou taky, tlak paliva poroste, tlak oleje je stejný, nepatrně se nám zvedne, teplota bude větší, protože olej se přepřívá. Já si tady ještě dám, ať si takhle cepe, plavky na 18. A jdu pomaličku, tak je 80% kroutícího momentu. Kdyby venku bylo 30 stupňů, tak ten nárůst teploty by byl větší, že jo? Teplota bude vyšší a bude nižší krouťák, protože hustota, což je problém všech pohonných jednotek, horkých tónách. Tak ještě jednou zopakovat, nebo takhle začít? Můžeme to ještě jednou nahodit, nebo vypne, teďka zase vypnout, jako proces vypínání, a pak jestli byste to mohli ještě jednou nahodit, natočíme to i se všema světlama, jo? Dobrý, čili budeme potom dělat taky rychlé zapraporování do 5 vteřin.
můžeme zkusit. Může vše... To můžu udělat teď, jo? Dobře, tak. Čili proběhne to, co je při normální. Já aktivuju prakticky šoupě na motoru, které mě přesune na hrubý úhel, otevře kanálky. Přitom mě naběhne, abych nepřekonal krouták, protože já tohle můžu použít i ve větší výkonu. Tak bude na nouzový okruh přejde palivový systém, já si musím odchytit otáčky a federpán, preparovací čerpadlo, saje ze stříně pohonu olej, čerpadlem ho tlačí přes to šoupě na hrubý úhel a jednocestným ventilem uzavře činnost regulátoru vrtule. Čili já udělám první motor, třeba pravý, zmáčknu, okamžitě půjde do preparovací polohy a rozvíjí se mě izolační ventil a feather pump šlo tě, jo? Jo. Takže první udělám ten pravý, já se přitom podchytím ty otáčky. Nastane bafnutí, protože tím izolačním ventilem já přeruším na chvilku plamen ve spalovací části. Takže to bafne, jo? Ale já si ještě k tomu zapnu to, co potřebuju taky. Spojili až potom. Teďka bych to mohl vypnout. Preparovací čerpadlo, nouzový okruh palivového systému. Jsme v plné preparovací polohy. Možná pro ten efekt toho randálu by se mohli ťuknout do podvaku, aby to bylo líp natočené. Tak já ten systém se aktivuju. Šoupě Elba ventil pustil, pružínka mi přetláčí šoupě na proud od najemný úhel otáčky. Palivovka je zapojená na hlavní okruh. Dáme oba dva, aby byl výraznější ten zvukový efekt na to teda. Oba dva půjdou do preparovací polohy, obě dvě budou svítit. Vlastně dodávka paliva řídí tady tímhle, že jo? Musí ano. Se opatrně, aby se neotrhl plamen. Přesně tak. Jinak při ruce jenom se všechny motory mají určitou vibrační hranici, aby nebyl stres na hřídel, já musím držet 60 v objevu. Cyklus skončil, zapojím zase okruh. V šoupě přetlačené pržinou uvolnil olej na jemný okruh. Jo. Teď můžeme teda vypínat, nebo akceleraci asi tady zkoušet nebudeme. To později přijímáme po pojíždě, tak ano. Později budeme zkoušet. Čili oba dva můžeme vypnout a budeme zkoušet znovu, jo? Takže já mechanicky regulátor vrtule přetáhnu na hrubý úhel a dám do preparové polohy. Otáčky mi klesají, volno bych, kde nám to mě drží. Vykladím si motory a můžu uzavřít kohoutama na palivo. Jak poznám, že jsou vychlazené motory, to se dívám. Je podmínka všeobecně 2 minuty. 2 minuty. Všechny ty motory mají napsané své podmínky. Jasně. Takže on, když pojíždí, třeba už pak po letišti, tak je zároveň kladí. Jo. Z toho vysokého výkonu. Pojíždí se v zapreparovaném režimu, nebo? Ne, je tady jemný úhel s využitím beta režimu, kdy vlastně já táhnu přes regulátor vrtule s druženou vazbou, v tom případě ovládám plynovou pákou regulátor vrtule do záporného úhlu, čili do dolového, ale je pak na zvážení, jednak je letový manuál, to mají všechny typy, buď to při rychlejší rozjetí si ho dá do praporové polohy, jeden setrvačnostní, anebo ho má.